by tě to lákalo, jestli bys to chtěl zkusit využít a přihlásit se na to, anebo jestli by ses na to vyprdnul. Určitě bych se na to nevyprdnul, protože já jsem tehdy, když mi bylo tolik jako vám, tak jsem fotbal zbožňoval úplně snad víc než rodiče, což je teda obludný, ale je to tak. Dokonce v mateřské školce si pamatuju, že tam všechny děti si hrály s barbovkama a houpali se na houpajdách a já jsem jednoho chlapečka vzal a řekl jsem, tady to není pro lejzačka, to je teď brána. Já si vemu míč a budu na tebe kopat do huku a máš smůlu, nikam nepůjdeš. A tak to bylo, takže kterýkoliv, jakýkoliv takovýhle podobný projekt bych tehdy prostě bral a vyusil. Tak vidíte, můžete být rádi, že jste se... Buďte pyšní na to, ale to vy se stejně neuvědomujete, vy neumíte vyvědět s ním, že děti, to je v pořádku.